Dejte like. To je jedno. No tak, dneska budeme rodinku, máme tu Rozu a... Kač. No tak, jedu. Tak, pojď si lehnout do svého pokoje, pojď. My se nenudíme. Tady jdi, do pokoje, pojď. Do pokoje. Já jsem na záchodě. No, tak si začne rušit. Jdi do svého pokoje. Ne. Máme. Něco, to není tvůj pokoj, to je můj. Ty spíš tady vedle. To ty máme. Tak jdeme spát. Ty máš hlad? No. Tak jdeme se nažrat. Sedni si ke stolu. Stejně ráno už nebyli bude. No, tak bude snídaně a večeře zároveň. Neba. Jsem zvědavá na tvé známky ve škole. To proč? Protože já jsem tvoje učitelka. Proč to jsme hodníky do psychiky? No to je jedno, dáme ti tyčinku. Aspoň ke snídaní budeš mít tyčinku z Burghavenu. Nezajem. A vodu dostaneš vodu. No. Tohle ti snad bude chutnat. Tyčina. Tak jak ji dávám. A pěkně se napapej. Pojď za mnou. Jdeme do školy. Budeš nám taky jako první. Ano. Tak pojď. Ty máš auto. Zapomeň na to. Pojedeme na motorce. Ale žlutý. Cože, já tu nemám. Aha, nejsem na silnici. Pojď smrádku. Smrádku, pojď, nasadej. O 5 minut později. Ani nevím, kde jsou hladí. Ach, pojďte konc, semka. Semka, jo? Ne tam, ale sem. Kolik je tohle? Správně. Jdi si posadit.
Kolik je to bylo? No ale já mám pořád nějaké 67 plus 67.